Pojďme se podívat úplně na tvé začátky. Pamatuješ si, kdy jsi vůbec poprvé chytil raketu do ruky? Tak určitě jako pamatuju si to strašně dobře. Bylo to tady vlastně ve městě, kde bydlíme, v Kostelci na Hané, kdy vlastně přijel strejda s tetou si zahrát tenis a my jsme s taťkou se šli podívat a oni jak skončili, tak mi to půjčili, že bych, já jsem jim furt sbíral míčky a že si to půjdu zkusit, tak mi pak dali raketu a od té doby jsem vlastně, mě to tak začalo bavit, že mě pak rodiče přihlásili tady do tenisové školky v Prostějově a když jsem vlastně začal od svých 4 let tam chodit a pořád mě to baví a mám to rád. Takže bylo od začátku jasné, nebo tvoji rodiče věděli, že tenis bude to pravé pro tebe? Tak to úplně nevím, ale jak kdyby, myslím, že na mě viděli, že mě to strašně baví a jako jim podle mě bylo jedno, co si vyberu za sport, ale jako byli rádi, že to byl ten tenis.